behind the base, thank you. Thank you. Base up. Skvělý útok, ale vypadá to, že to byl out. I didn't hear anything. Even if you called, didn't affect you. Yes. Love 15. Takže 0-15. Out to nebyl v žádném případě. Naděje Tomáše Berdyša žije. Třicet. Teď ovšem dvakrát skvělý první servis, který přispěchal Djokovičovi na pomoc. 30 oba. Chyba. Je tady break ball, šance Tomáše Berdycha na break. Teprve druhá dvojchyba Novaka Djokoviče. Thank you. Po dvojchybě následuje ESO, schoda. Osmé ESO Novaka Djokoviče. Advantage Djokovic.
Teď bylo opravdu velmi blízko potřásání rukou, ale Novak Djokovic si bude muset počkat. Yes. Teď přišlo varování za překročení té 25 vteřinové hranice. Advantage Djokovic. Je konec. Novak Djokovic vítězí ve finále turnaje v Dubaji nad Tomášem Berdichem ve 2 setech 7-5, 6-3. Jeho 13. vítězství nad Tomášem. Novak Djokovic zůstává neporažen v tomto kalendářním roce, ale Tomáš Berdych byl opravdu blizoučko, protože byl to první break, který měl právě on v prvním setu. Pak nešťastná dvojchyba na závěr první sady a teď je opět mohl Tomáš Berdych ještě prodloužit tenhle zápas. Měl opět při podání Djokoviče breakball. Nakonec ten závěr opět zvládl lépe Novak Djokovic. Stává se po čtvrté vítězem turnaje v Dubaji. Tady si můžeme prohlédnout zápas z pohledu statistik. Trval 1 hodinu a 34 minut. Nakonec v těch celkových statistikách Tomáš Berdych 60%. Co se týče úspěšnosti prvního podání, Novak Djokovic 70%. Ano, Tomáš Berdych měl 5 breakballů v tomhle střetnutí. Nebylo to tak, že by se nevytvářel žádné šance, ale tady se projevila ta skvělá psychika Novaka Djokoviče. To už musí mít každý hráč číslo 1 světového žebříčku, protože v takovýchto momentech, kdy se dostává do problémů, tak se z nich musí dostat. Teď tedy slavnostní ceremoniál. První finále pro Tomáše Berdycha v Dubaji a my si teď poslechneme jeho reakci. Thomas, it's not easy beating Roger and Novak in successive days. No, definitely. I mean, it's really tough one, you know, and I probably took my all, you know, I would say, not only luck, but, you know, everything maybe yesterday, and I didn't know what was too good today, and he deserved to win. And you've been a quarter-finalist here, you've been a semi-finalist here, now you've been a finalist. There's only one place left. Oh yeah, definitely there is one more left, but you know, let's see how long these guys are going to be coming up here, and maybe left something for the others. But no, I will try to do again. You know, try to work hard. You know, to improve, and definitely, you know, this is a place that I would like to be coming back more and more years and try to fight for the victory. Ladies and gentlemen, Thomas Berdych. To byl tedy Tomáš Berdych. Říkal, že je velmi těžké ve 2 dnech hrát proti Federerovi a Djokovičovi, ale že Novak Djokovic si naprosto zasloužil dnešní vítězství, že byl skvělý. Co se týče jeho výsledku na tomhle turnaji, tak Tomáš Berdych tady byl čtvrtfinalista, semifinalista i finalista. Jedno místo zbývá, říkal k tomu trošku s nadhledem, že to by musel Novak Djokovic něco nechat také ostatním. Takže finálová účast a další finále v tomto roce pro Tomáše Berdycha.
Well, at the end of every tournament, there's only one man standing, to use his words. It's no surprise who that is. He hasn't lost a match all year. He's the #1 player in the world. A teď tedy světová jednička, hráč, který zatím v tomto kalendářním roce neprohrál ani jeden duel. Novak Djokovic. Novak, we've already had a chat, but one more question. What is it that makes this tournament so special that guys like you come here time and time again? It's hard to pick up. That is something that defines this tournament because there's so many things together. Fantastic facilities, a good feeling and good vibe about this tournament, and that's why you have always strong field in Dubai. In last 15-20 years, there's always at least 3 to 4 top 10 player participating in events. So I definitely enjoy spending my time in Dubai. I enjoy competing for this trophy in front of many people, and I really hope that this tournament can be upgraded and become at least 1,000 event in the future. Yeah. That would be good. Ladies and gentlemen, your champion for the Novak fourth Djokovic time. se vyznal z lásky k tomuto turnaji, jak by ne, dokázal tady vyhrát už 4krát, říkal, že je to taková komplexní záležitost, proč sem jezdí ty nejlepší hráči světa, protože je tady úžasné zázemí, úžasná návštěvnost, skvělá atmosféra, prostě skvělý pocit hrát tento turnaj. Doufá, že tento turnaj se stane turnaj ATP World Tour 1000. Tak uvidíme. To je tedy vítěz turnaje Dubai Duty Free Tennis Championships 2013 Novak Djokovic. Doufujeme, že na další českou finálovou účast na tomhle turnaji nebudeme muset čekat dalších 10 let. Tomáš Berdych letos rozhodně ostudu neudělal.